Tomáš Ploc je vítězem kategorie studenti na 5 km. Tomáš, odkud jste? Tak já jsem původem z Harachova, teďka bydlím v Praze a studuju gymnázium. Takže jste z gymnázia Jana Patočky, které vlastně převzalo patronát nad tímhle závodem. No tak pan ředitel byl hodnej, přivez mě a musel jsem vyhrát, jinak bych měl problém. Přijel a zvítězil v historicky první šumavské třicíce. Jaká byla trať? No, ze začátku těžká, ale pak už jsem si jenom měl to svoje a bylo to v pohodě. Určitě jsem si to užil a nádherně upravena. Tak gratulujeme. Děkuju.